Takže dobrý den, já vás tady vítám a zdravím vás všechny. Tady ten úvod jsem si nahrával asi tak na po desáté. Mnohdy se to prostě nepovede, tak na po jedenácté snad to bude fajn. Já vás tady dneska všechny vítám a zdravím vás na kanále Moravacars.cz, na kanále, který se zabývá prioritně nákupem a prodejem osobních motorových vozidel. Tady tyhle ty hlášky všichni asi 100% znáte. Dneska to nebudeme nějak natahovat, chtěl bych vám tady takhle ještě všem poděkovat, než začne nějaký video, než začne nějaká ukázka toho autíčka, které vám teď momentálně chci ukázat. Tak bych vám chtěl poděkovat, jak jste se zachovali v rámci malého Dominika, což je v podstatě syn naší zákaznice nebo našich zákazníků, kterýmu my zajišťujeme nějakým způsobem věci, dárky, eventuálně nějakou další výpomoc. Takže moc krát děkuju, že jste v rámci těch dvou streamů poslali pomalu 5000 korun, za což jsme koupili tu dětskou sedačku. Jedná se o Sparko, velký Sparko, snad to rodičům nějakým způsobem pomůže. Už ty ohlasy jsou skvělý, že spousta lidí v rámci toho, když ty videa vidí, ty videa jsou takzvaně z první, to není nic nachystanýho, že jo, tak nám moc krát děkujete, my vám za to děkujeme, že nám děkujete, že se vám to líbí, že tady tohleto všechno sdílíte a že prostě společně nejsme lhostejní k nějakému osudu, který nebyl vždycky pozitivní, konkrétně v rámci tady malého Dominika. Tak tady se stalo za poslední týden ještě další taková osobní katastrofa, ne naše, ale našemu kamarádovi, kterýho známe už několik let, jezdíme s ním na závody, spousta z vás tady jste rally branže, ho určitě znáte, jedná se o Laďu ze Zlína, celá jeho rodina v podstatě ztratila domek, ve kterém bydlela, protože došlo k nějakému požáru elektroinstalace, a teď nemají v podstatě kde bydlet a nějakým způsobem mají transparentní účet, na který posíláte peníze. Povedlo se tam sehnat už pomalu 259 tisíc korun, za což tady takhle všichni děkujeme. Je to zásluha všech lidí, kteří nejsou lhostejní k někomu druhému. Takže tady takhle by to mělo fungovat dál. Děkuju moc krát, když se podíváte klidně i na to video, které následovalo ještě než tady tohle, co jsem video vydal, ohledně toho, že my pomáháme taktéž. My jsme Laďovi teda dali 6 litrů plus nějaký věci, žena nachystala nějaké oblečení a tak dále, takže takhle by to nějak mělo fungovat a myslím si, že do budoucna tady takhle se dostaneme jako listvo, prostě co možná nejdál. To, že dneska existuje spousta zabedněnců a rádoby závistivých, já to nazývám vždycky na plnou hubu sráčů, to je sice hezký, ale ještě furt to větší procento těch lidí jsou lidi, kteří jsou pozitivně naladění, kteří chcou nějakým způsobem pomáhat a my každopádně jako Morava Cars se ženou prostě pomáháme. Když se tady tohleto stane jakýmukoliv mýmu kamarádovi, tak ho prostě takzvaně nenechám ve štychu, nebudu mu psát nějaký kondolence na Facebook, jak to dneska bývá, hele obvyklý, že prostě jo, držte se srdíčko a pusinky, tady z toho si ten člověk nic nekoupí, ničeho se nenají takzvaně, nic nepostaví, nic nezrekonstruuje, nic nezaplatí a tak dál. Takže proto jsme tady takhle se rozhodli, že hnedka ten druhý den, když jsem to věděl, že to fakt je jeho barák, tak jsme tam prostě dojeli a pomohli jsme. A budu rád, když se takzvaně kousnete do prdele a pomůžete na dobrou věc, protože je to člověk, který má rád rally, který odjak živá, funguje s autama, funguje dlouhodobě i s náma jako externí mechanik a je to fajn, je to fajn člověk a fajn celá rodina. Co dál? Dneska dostaneme se nějakým způsobem k jádru pudla takzvaně. Dneska vám chci ukázat akorát videjko ohledně nově vykoupeného vozidla k nám na sklad. A jedná se o v podstatě Hyundai Terracan. Jedná se o autíčko, je to Terracan? Galloper, omlouvám se. Teďka jsem se úplně tady vyluzroval takzvaně. Takže jedná se o Hyundai Galloper. Jedná se o 2,5, nějaký 74 kW nebo kolik to má. Jedná se o vozidlo s pohonem 4x4, trojtunový tažný. Je to model ročník 2001, na budíku to má 267 nebo kolik milionů kilometrů světelných let, to je nepodstatný. Je to zhnilá ludra z každé strany, ale já tady takový auto mám rád a konkrétně tady toho Galopera, ne Terracana, omlouvám se, tady toho Galopera jsme měli 2 roky zpátky. Galoper se prodal hnedka mým spolužákům z průmyslovky, Davidovi a Lucce. Tam sloužil 2 roky, Davča ho nějakým způsobem pospravoval, nějaký základní věci tam prostě poměnil, jako jsou brzdové trubky, jako je kapota nová, nějaký uchycení světel a tak dále. A já jsem jim teďka nabídl po těch 2 letech, že klidně to auto vykoupím zpátky,
protože to auto mám hrozně rád, mě to auto nějakým způsobem neublížilo. Jednou krásný dne jsem s tím zapadl, sice v 60 cm sněhu, ale to je taková nepodstatná historka a možná se k tomu ještě někdy dostaneme. A teďka se podívejte na záběry, jak v podstatě taková zase 19 až 20 let stará kára 4x4 ještě stále dneska vypadá v tom reálném světě i na takovýto daily use použití. Děkuju moc krát všem, co jste se dívali na tady tohoto video a ještě jednou fakt smekám a velká pokora a poklona těm, kteří jste pomohli a nebyli jste hostejní, jak v tom našem projektu, abychom dali Dominikovi trošku lepší pocit, z toho dětství, až si trošku víc užije, když ten klučina prostě už v životě chodit nebude a je to pro nás obrovská čest, že můžeme pomoct vůbec rodině takto těžce postiženého klučiny. Takže vás všechny zdravím, co jste pomohli a díky moc, kdyby jsme mohli s vám nějakým způsobem revanžovat, tak určitě já a i rodina mladýho Domči vám jakkoliv pomůže. Děkuju moc krát a děkuju moc krát za dokoukání tady toho úvodu a teďka se pojďme podívat už na ty záběry s Hyundaiem Galoperem ročník 2001.